Nádherný přírodní rybářský revír Kyjovka 2E, který je královstvím rybářů Stýnce, byl hlavním místem pořádání dětských rybářských závodů. Zde rybáři o revír pečují, udržují, zarybňují a také vedou dětský kroužek mladých rybářů. Více o závodech i rybaření dětí nám prozradil jeden z vedoucích dětského rybářského kroužku v Týnci, pan Jiří Kaňa. V dětském rybářském kroužku se snažíme děti naučit jak biologii, poznávání ryb, tak i praktické a manuální dovednosti, aby jsme je naučili pracovat s prutem, poznat, rozpoznat záběr, jak na splávek nebo na těžkou pomocí jako předšpičáku nebo policajta, a snažíme se s nimi být v přírodě, aby prostě jsme jich odtrhli od telefonů, počítačů a všelijakých herních konzolí. Samozřejmě, že vedeme i k ochraně přírody, dbáme na to, aby prostě po sobě nenechávali nepořádek, aby vždycky, když odcházíme z lovného místa, tak je donutíme, aby si zkontrolovali, jestli po sobě nic nenechali na místě. A učíme je vlastně klidu a soustředěnosti, prostě aby dokázali, když sedí u vody, aby třeba viděli, jak prolétá ledňáček, anebo mohli vidět nějaké zvířata, které prochází kolem, které vyjdou z lesa. A kolik celkem dětí máte v kroužku? Je to takové proměnlivé, ale tak nějak kolem 14 dětí. A jak často se schází? Když nám to čas dovolí a situace, tak v zimním období se scházíme v pátek na kulturním domě, kde máme vlastně tu praktickou výuku s teoretickou, s poznáváním ryb, a přes léto navštěvujeme, jednou do týdne navštěvujeme revíry a učíme děti prostě zacházet s prutama. Dva takové mladé rybáře, Sašu a Tadeáše Stýnce, jsme zastihli i na závodech, a tak jsme je malinko proklepli a zeptali se, co je na rybaření láká. Že mě to baví a chtí jezdit do přírody. A jaký je teda tvůj největší úlovek? Teď nevím, asi kapr 50. Kapr 53. Co vás víc baví, chytat dravce anebo spíš kapry třeba? Tak u dravců je to, že je těžší, ale u kapra třeba je těžší ho vytáhnout, ale na dravce je těžší jakože chytat, poznat ten záběr. Můžete si třeba i kapra vzít? Občas si ho vezmu, ale spíš to pouštím, já to chytám spíš pro zábavu. Kolik revíru máte na starosti a jak o ně pečujete? Máme vlastně Kyjovka 2E, má tři podrevíry a staráme se tak, že sekáme trávu okolo, udržujeme to prostě v čistotě, v pořádku, tak aby byly revíry průchozí, popřípadě nějaké spadlé stromy ve vodě, anebo prořezávku prostě náletových dřevin. Vrátíme se k těm dětským rybářským závodům, takže jaké jsou dneska pravidla a jaké mají děti nachystané ceny? Pravidla máme takové, že prostě děti chytají podle rybářského řádu. To znamená, že můžou chytat na jeden prut. První místo je za největšího uloveného kapra. Druhé místo je další největší ulovený kapr. A třetí místo je součet délek ulovených ryb. To znamená, že se počítají i malé rybičky? Ano, i malé rybičky se počítají. Dá se na těch malých rybičkách se dá nachytat hodně centimetrů za dost krátkou dobu. Jaké ceny jste pro děti připravili? Ceny tam máme od prutů, navijáků, různé bižuterie a podběráky a drobných pozorností prostě pro všechny děti, které, a i když nechytnou rybu, tak prostě každé dítě od nás dostane prostě nějakou maličkost. Celkem se závodu zúčastnilo 15 dětí a opravdu tam byli i ti nejmenší z rodiči. Štěpánku, co máš tady za úlovek? Kapra obecnýho. A kolik měří? 55. Kolik myslíš, že tak váží? Ty tady s ním docela bojuješ, protože je asi těžký, takže kolik, Štěpánku, tak váží ten kapr? Já nevím. Čekala. Co ti na rybaření nejvíce baví? Baví mě nejvíc, že čekám na tu rybu. A protože rybáři Stýnce jsou také výborní kuchaři, připravili dětem v přírodě kotlíkový guláš. A kdybyste chtěli ochutnat, jak umí připravit ryby, zastavte se na obecním dni v Týnci již tuto sobotu dne 25.5.2024. Budou tam nejen rybáři, ale také ostatní spolky Stýnce.